Pojď, jdu, jdu. Tak a jej! Pojď, jdu, jdu, jdu. Co do toho tak zakousnul? Chlapej, chlapej! Dneska se nebude koupat. Ne. Minule se vykoupe potom. Minule je úkol spotý rybě. Ty jsou tam úplně. Pojď! Pojď, jdu, pojď, jdu, jdu! Pojď, Karlo! Jdem. Pojď! Pak auto. Já nevím, když to si zabrla mě. Jdeme, pojď. Pojď, ty fandíš, vej. Pojď, zaberte! Pojď, ještě zaber! Ondra, pojď, pojď! Pojďte, kluci, pojď! Pojď, pojďte někdo! Pojď, pojďte někdo s ním! Martin, jde, šlapni, pojď!
Další, další, jeden! Další, pojďte! No pojď, vem to, jdem, pojď! Pojď, Berte! Jedem! Pojď! Jedu, Karle, pojď! Pojď, Slepe, jedu! Pojď! Pojď! Já se jí nedivím. Pojď! Kluci, pojďte ještě kousek! Pojď, Jandro, pojď! Pojď, ale pojď! Pojďte, kluci, máte na to, pojď! Ale musíte zabrat! Pojď, okej! Pojď! Pojďte! Pěkný je to! Andro, pojď ještě chvíli! Pojď! Pojď! Pojďte! Laber! Pěkně, Martin, Pojď! Ne, taková malinká. Dosažený čas družstva Brom 619,17.